Rakovina je nejobávanější nemocí pro 2/3 Čechů, vyplývá z aktuálního průzkumu. A právě o tom si dnes budu povídat s paní Martou Marčovou, která vede spolek INNA v Havířově. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den, děkuji. Paní Marto, vy jste dlouholetá dobrovolnice. Vy se vašemu poslání věnujete přes 25 let. Vedete spolek INNA v Havířově a také spolupracujete se spolkem Profit 12 tady u nás v Bohumíně. Jaká jsou poslání vašeho spolku? Vlastně takovým hlavním cílem a posláním je pomoc onkologickým pacientům po onkologické léčbě, protože ti pacienti jsou všichni ve stresu a tak děláme všechny aktivity pro to, aby jsme odbourali ten stres a aby oni začali žít normálně aktivně, tak jak před tou léčbou. A právě my to máme i v tom názvu, ten cíl máme v názvu, protože jsme si uvědomovali při zakládání toho klubu, že chceme, aby ty ženy byly iniciativní, měly svoje názory, nápady a hlavně, aby byly aktivní. A Profit 12, tak bych řekla, že má taky ten cíl v názvu, protože dělají všechny aktivity pro to, aby ty ženy po léčbě byly fit. Když se ještě na chvíli zastavíme u rakoviny prsu, kterou jsme zmiňovali, jak moc je to v tuzemsku rozšířené onemocnění a jak moc se daří s touto nemocí, zákeřnou nemocí, právě v tomto konkrétním případě bojovat? Ano, ten výskyt nádorového onemocnění prsu neustále stoupá. Ročně onemocní okolo 6 000 žen, což je hodně. Je to většinou ve věku od 40 do 60 let, ale čím dál častěji onemocní ženy mladší pod 30 let, což je teda alarmující a proto my se potom věnujeme té prevenci u té mladé generace. Právě prevence je to, na co vy v těch spolcích kladete velký důraz a také se věnujete osvětě v kontextu samovyšetření prsu. My děláme samovyšetření prsu na maketě. Ty makety nosíme do škol, do klubu, do kolektivu, zkrátka, kde nás pozvou a ukazujeme na tom právě tu techniku samovyšetření prsu a zdůrazňujeme důležitost té prevence, protože samovyšetření je jednou z částí té prevence, protože pak ještě následuje mamografický screening. A tady bych chtěla říct, že vlastně chodí na internetu různé takové nepravdivé informace nebo fámy a my to všechno konzultujeme v Praze, když jezdíme na semináře, tak jsme se ptali, co je na tom pravdy, že mamograf je škodlivý a že vlastně vyvolává rakovinu. Bylo nám řečeno, že vlastně díky mamografickému vyšetření se v té ohrožené skupině žen kolem 40 až 60 let věku se snížila úmrtnost až o 30%, což je teda výborné. A jednou za 2 roky, když ta žena jde na mamograf, tak toho záření do sebe tolik nedostane. Daleko víc dostáváme denně, když sedíme u mobilu, počítačů, tabletů a tak dále. Samovyšetření je úplně jednoduchá technika, jde o to dělat to samovyšetření pravidelně. Začínáme takovou jednoduchou technikou, 3 kroužky, jeden lehce po kůži, druhý hlouběji, 3. do hloubky, posuneme prst a další 2 prsty a opět zase 3 kroužky s různým přítlakem a takhle vyšetřujeme celý prst od zhora dolů a nahoru, jako bychom malovali. Začínáme ale už od podpaží, od axily a jedeme tímhletím stylem, pak můžeme i napříč. Nesmíme zapomenout vyšetřit prostor mezi prsy a hlavně kolem klíční kostí, protože všude jsou uzliny, které mohou ukázat počáteční nějaké zduření, mohou ukázat, že se v tom prsu něco děje. A samozřejmě potom se dělá ještě samovyšetření v leže, na boku a na zádech. Co muži, které jsme zmiňovali, i nás může tohleto onemocnění zaskočit, překvapit? Ano, možná některé muže to překvapí, že mohou onemocnit nádorovým onemocněním prsu. Ročně takto onemocní okolo 70 mužů. A proto já bych doporučovala těm mužům, aby pravidelně při sprchování si prohmátli občas ten prsní sval a pokud by tam našli nějakou bulku, tak aby šli zavčas k lékaři, protože většina těch případů, když přišli včas, tak se podařila vyléčit úplně úspěšně a navíc u těch mužů je to vyšetření toho prsního svalu jednodušší než u žen.
Vaše spolky se věnují také tomu, že pořádáte přednášky, se kterými chodíte do škol. Jak moc se vám mladá generace právě v otázce zdraví naslouchá? Já bych řekla, že mladá generace má větší zájem o prevenci než ta starší mého věku. Protože oni všechno vyslechnou, my jim tam povídáme o rizikových faktorech, příznacích léčbě, pustíme jim film o tom samovyšetření a potom si mohou vyzkoušet právě to i na té maketě prsu. A oni se zajímají a ptají se, což je teda velice zajímavé. A to třeba nemusí mít ani ten problém v rodině. Chodíme pravidelně do gymnázia Františka Živného, jednou jsme byli i na střední škole, a máme ještě plánované další přednášky. Vaše spolky, tam se setkáváte s konkrétními příběhy konkrétních lidí. Protože my jsme si před natáčením pověděli, že se stalo to, že na vaši přednášku nebo za vámi přišla žena, která na základě toho, co slyšela, šla na vyšetření a zjistilo se skutečně, že je nemocná rakovinou. Ano, těch příběhů je hodně, ale já bych spíš uvedla příběh, jestli můžu, z jedné přednášky. Byla jsem právě v jednom klubu, už po druhé, a přišel za mnou pán a podal mi ruku a děkoval mi za to, že jsem mu zachránila, že jsem zachránila život jeho manželce. A já jsem vůbec nechápala, o čem mluví. A tak mi vysvětlil, že když jsem tam byla asi 3 roky zpátky, takže jeho paní už měla problém v tom prsu. Jenom ona měla takový obrovský panický strach, že nechtěla jít k lékaři. Ani on ji nemohl přesvědčit. Ale když slyšela na té přednášce, že vlastně já už jsem dlouho po léčbě, navíc, že neustále zdůrazňuju včasný záchyt, že znamená záchranu života, tak se pak po té přednášce odhodlala a udělala dobře. Nález byl pozitivní a v té době druhé přednášky už byla po operaci, po léčbě a už byla přes rok zdravá. Jak komunikovat s pacientem, kterému lékaři řeknou tu hroznou větu? Máte rakovinu. No, je to hrozné, protože ten pacient je v šoku a třeba ani komunikovat někdy nechce. A ta rodina ani neví, jak by měla komunikovat. Ale to mlčení, to je to nejhorší, co může být. Já bych doporučovala, aby s tím pacientem nebo s tím blízkým mluvili normálně, tak jak před tou nemocí. Naopak mu řekli, že jsou tam pro něho, že mu pomůžou, aby nabídli tu pomoc, že s ním půjdou k lékaři, že pomůžou v domácnosti a tak dále. A dobré je, když ještě plánují společné nějaké akce, když ví, že třeba ten dotyčný rád chodí do kina nebo do divadla, tak v období, kdy té léčby, kdy je v pořádku, takže zajdou spolu do restaurace, do divadla, do kina. To je pro toho pacienta velmi důležité už z toho důvodu, že on si uvědomí, že on s ním vlastně ještě počítají do budoucna. Vy úzce spolupracujete s bohumínským spolkem Profit 12. Kdybychom zmínili jejich aktivity a vy o nich dobře víte, tak co můžeme od spolku očekávat? Většina těch onkologických klubů v celé České republice, teda i bohumínský náš a těch klubů je okolo 50, tak máme stejné aktivity, jak jsem říkala, k tomu odbourání stresu, máme ty kulturní akce, filmy, divadla, zájezdy, výlety, exkurze a tak dále. Potom takové ty sportovní aktivity, procházky, různé soutěže, děláme turnaj, potom máme sportovní odpoledne, tak právě Profit 12 taky dělá tyhle ty aktivity a kromě toho ještě děláme Český den proti rakovině a já právě jsem nadšená, protože Profit 12 nás zve vždycky na děkovný koncert, který pak pořádá. Mají vynikající program, mají tam soubor taneční, mají tam soutěže a právě pozvou všechny zástupce všech onkologických klubů a tam se vlastně zase setkáme a popovídáme si a je to takové příjemné odpoledne. A také zajímavou akcí je, nebo jsou Plaveme prsa. To je už dlouholetá akce v republice. Ano. Ano, my jsme dělali jednou akci Plaveme prsa v roce 2002 a od té doby ji neděláme. Ona je to náročná akce. A Profit 12 dělá perfektně. Paní Cicha je úplně skvělý organizátor se svými kolegyněmi samozřejmě. A je to v tom vašem krásném akvacentru. A my se na to vždycky těšíme s kolegyní, protože my tam chodíme dělat právě ty edukace, to samovyšetření prsu. A máme radost z toho, že k tomu našemu stolečku chodí i muži, protože ti mají zájem o tu prevenci. A partnerské vyšetřování je opravdu taky velmi důležité, protože v našem klubu našel dvěma ženám tu bulku právě partner.
Když člověk dostane druhou šanci, povede se ho nějakým způsobem lékařům vyléčit v současné medicíně, změní to toho člověka uvnitř? Určitě. Každého onkologického pacienta to změní, říkají to i celebrity a my nejsme toho výjimkou, protože v tom počátečním stádiu je to opravdu šok, stres, potom člověk začne, má spoustu otázek, začne se ptát, proč já, proč zrovna já, co jsem komu udělala, potom jsem začala přemýšlet nad tím, co jsem dělala špatně a zjistila jsem vlastně, že jsem se starala jenom o práci, o rodinu, domácnost, děti a že jsem vlastně neměla vůbec pro sebe čas. A tak jsem si řekla, že teda, když se uzdravím, takže to bude úplně jinak. A taky to bylo a je. A nikdy bych si před těmi 25 lety nedokázala představit, že budu dělat přednášky ve školách, budu vlastně chodit, povedu tu organizaci, anebo že budu veřejně vystupovat. To bylo opravdu sci-fi pro mě. Rakovina je velmi vážná věc, ale i z toho zlého lze si vzít třeba trochu, jenom trochu toho dobrého. Ano, já jsem sama zjistila, že vlastně po těch letech všechno zlé bylo na něco dobré. Že jsem začala dělat jiné aktivity, setkala se s jinými lidmi a začal nový život. Říká dobrovolnice Marta Marčová, která v Havířově vede spolek INA a také spolupracuje s bohumínským spolkem Profit 12. Děkuji vám za velice příjemný rozhovor. A děkuji za pozvání. A ze studia Bez zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.